Nahrávání zapnuto. Dobrý večer vám přeji při dalším prvním dubnovém webináři naší společnosti Skyward Community. A jenom teď pro začátek, tak mi dovolte spustit velmi krátké video, kde je vidět náš dopravní transport Unicar, který se pohybuje v předměstí Minsku. Tak teď jenom chvilka a potom tedy budu představovat tu novou prezentaci Skyward Community v rámci technických věcí a v rámci i investičních věcí. Fajn, dobře, tak to bylo minutové video, ale byl to v podstatě fotomontáž našeho Unicaru na pružné dopravě, který se pohybuje v, dá se říct, předměstí Minsku. Tak jenom i na začátek bych se chtěl zmínit o tom, že moje telefonáty s Moskvou, kde komunikuji s Igorem Lucevičem, tak ten mi říkal, že připravují ty týdenní televizní noviny s jeho moderátorstvím, takže se můžeme tak nějak připravit na další sled událostí v rámci těchto televizních novin. Situace v dnešní době není úplně tak dobrá a valná, takže i naše společnost Skyward Community v Moskvě pracuje z domova a veškeré tyto věci vlastně se teda řeší takhle online. Tak to jenom pro začátek. Tak a teď už mi dovolte, abych se tedy tady připojil ke prezentaci a dá se říct, že každý webinář může začít tím, že budoucnost pro každého, který se připojí k tomuto webináři, tak startuje nyní. Protože pokud to bude nový klient, tak teď v tuto chvíli uslyší tu možnost a příležitost o tom, jak se s naší společností může propojit, jak ji může podpořit a zároveň samozřejmě v tom budoucnu tedy profitovat z té doživotní renty nebo z vyplácejících dividend a nebo i z těch budoucích zálohových akcí, které teď v tuto chvíli můžeme získat od naší společnosti. Dovolte mi, abych se velmi krátce představil. Mé jméno je Rudolf Weigl. Moje, dá se říct, kariéra byla od roku 1993 do roku 2016 jako projektový manažer ve Škoda Auto. Investorem jsem od května 2016 ve Skyward Community. A nyní tedy ponovu od posledního března letošního roku jsem se tedy stal v tom partnerském programu top expertem a zároveň jsem zástupcem Skyward Community v České republice. Už na prvním obrázku, tak trošku netradičním,
Mně dovolte představit, v podstatě je to obalový materiál, který se používá v Rusku nebo v Moskvě, se používá na různé, nebo se používal na různé cukrovinky. A toto už zvýrazňuje Moskvu za 20 let. A tento obrázek vzniknul v roce 1914, který stvárnil a zvýraznil malíř jménem Einem, že takto bude vypadat Moskva budoucnosti za 200 let. No, to znamená 1914 plus 200, není rok 2000, vlastně 14, jsme v roce 2020 a vlastně se můžeme podivovat nad tím, že tento obrázek vlastně předběhl dobu 200 let. Když tam dáme minus 100 let, tak v podstatě už tato doprava víme, že funguje a víme, že už je mnoho těch našich vozidel, které se pohybují na druhé úrovni, že už je certifikováno. Tady je i další obrázek, kde tady je i vidět nějaký takový dopravní zmatek, možná nějaká dopravní nehoda, tady i policista a tady vidíte na těch sloupcových stožárech, že se tady nahoře pohybuje tedy nějaký dopravní transport nad zemí. Tady je možná ještě nějaké zvláštní letadlo, tady je i vzducholoď, ale byl to prostě rok 1914 a vlastně ta vizionářská a malířská představivost, která v těch lidech vlastně v té dané době byla, tak byla vlastně bez určitých hranic. Jinak tento obrázek si velmi dobře zapamatujte, který já vám na pozdějším slajdu ukážu a je velmi, ale velmi podobný. No a ani před 100 lety jsme si nedokázali představit, že vlastně dnešní doprava bude takto vypadat. A teď v tuto chvíli je to opravdu na nás. Jestli jak uchopíme tuto myšlenku této dopravy, kterou já vám teď tady v tuto chvíli prezentuji, propaguji, a jaký ona vám dá smysl v té dnešní dopravě a jak by mohla vlastně pomoci té dopravě v té současnosti, v té dopravní infrastruktuře. Tady vidíte i ty nákladní námořní doky, které tady jsou právoplatně zařazeny do této prezentace, protože ta naše doprava vlastně i splňuje tu nákladní námořní dopravu, že tyto námořní doky, kde kontejnery jsou možná v 8, možná v 10 patrech, tak ty nemusí vůbec zahrnovat tyto obrovské doky, nemusí se dělat tak nákladné, finančně nákladné tyto dopravní doky pro námořní dopravu. A ta naše doprava má v podstatě speciální pontonové plavidla, které se mohou vlastně umístit na otevřené moře až na pár desítek kilometrů a ty přepravní kontejnery a lodě nemusí vlastně zajíždět do složitých doků a můžou se přepravovat a předávat ten materiál na otevřeném moři. No a co vlastně ta dnešní doprava je to, co vidíme na ty vlastní oči. Přetížené dopravní cesty, kamionová doprava, vlastně tu vidíme denodenně.
ucpaná Praha. Já samozřejmě teď za poslední dny jsem v Praze nebyl v rámci karantény, tak, ale to je na denním pořádku. Nedostatečná bezpečnost. Teď třeba v Praze jižní spojka, tak je opět rozkopaná, frézuje se, doluje se. To znamená, všechno je zase staženo z dvou, tří pruhů do jednoho. A ta bezpečnost samozřejmě je velmi komplikovaná. No a co se týče znečištění životního prostředí, no ano, výfukové plyny, pneumatiky na asfaltových materiálech a další a další. No a co se týče vysoké energetické spotřeby, tak kam myslíte, že spěje ta dnešní elektromobilita? Myslím si, že nad tím bychom se mohli nějak zamyslet. No a co se týče dopravních cest, no tak i ta zeměkoule nebo ty různé světadíly mají různé dopravní karamboly. Samozřejmě při rozvodňování řek, pak ta cesta zmizí pod vodou. I co se týče nějaké pouštní bouře, samozřejmě udělá se nějaký asfalt, natáhne se to, no a pak přijde bouře a silnice zmizí. No a co se týče i sněhových vánic, a tak i to v této dopravě je samozřejmě tou nedílnou součástí, která vlastně brání tomu, aby ta doprava správně fungovala, včas fungovala a rychle fungovala. No a další aspekty, které ta naše doprava, tady to je zcela na místě, vlastně ta dnešní doba, kdy tady ta paní je v té roušce. No ale samozřejmě tady, pokud dojde k nějaké dopravní nehodě, co se týče na moři, to znamená díra v kontejneru a ta nafta nebo ropa se tedy vyleje do toho na tu mořskou hladinu, tak tady sami vidíte ty důsledky, které jsou tady teď v tuto chvíli, které jsou opravdu před námi a jenom je vidět, jenom se na ně podívat, že to takto je a že to opravdu takhle teď v dnešní době funguje. A my proto můžeme něco udělat v rámci té propagace naší dopravy, kterou já vám teď představuji. No a možná jenom taková úvaha, když vidím tento, opravdu řeknu, je to nádherný obrázek. Ale sami vidíte ty fosilní paliva, to uhlí, které se valí z těchto úžasných mašin. Ano, ale ty byly vlastně tyto dopravní cesty, co se týče železnice, no tak byly budovány na volných prostranstvích. Ta doba byla úplně jiná. Lidí přemýšlení bylo úplně jiné. A samozřejmě ty vynálezci a ty vizionáři, kteří tento úžasný parní stroj vynalezli, tak spousta lidí, kteří uvěřilo, že tato doprava bude fungovat a bude vlastně opět rychleji přepravovat materiál, lidi, vozy, zvířata, potraviny z různých koutů světa, tak ona funguje a funguje do dneška. Ale teď tu máme prostě něco, co je mnohem, mnohem bezpečnějšího přírodně proti ne, vlastně tomu životnímu prostředí bezpečného a ta rychlost je tady taky úplně jiná. Ale tato doprava tady existovala. Ona tady bude existovat i dále. Bude se vylepšovat.
Ale máme tady teď v tuto chvíli, řeknu, zcela jinou dopravu. No a co se týče, jak už jsem se zmínil, o tom elektromobilu. A věřte mi, že mé zkušenosti ze Škoda Auto v Mladé Boleslavi, tak já teď mohu vlastně říci, kde je ta jistota toho, co vlastně ten dnešní automobilový průmysl má před sebou, jakou vizi vlastně má před sebou. A teď si vemte, že ta elektromobilita samozřejmě potřebuje tu výrobu elektrické energie. A pro tu výrobu elektrické energie, tak samozřejmě potřebuje se teď v tuto chvíli zase uvolnit nějaké uhlí, nějaký plyn, nějaký petrolej nebo vybudování další atomové elektrárny na to, aby jsme tedy zvýšili výrobu elektrické energie a mohli tedy jezdit těmi autonomními vozidly, aby byly v každém městě, v každém rohu instalovány tyto nabíjecí stanice. Dokážeme si představit, kam tato doprava vlastně v dnešní době jako tak nějak jako směřuje. A mně i vlastně ukázalo to, že máme všude my tu jistotu, ty obyčejní lidé, ti zaměstnanci, ti podnikatelé, máme tady tu jistotu v tom, že ty peníze budou nějak plynout právě z této výroby nebo z tohoto prodeje elektrických vozů. Já si myslím, můj úhel pohledu je tady takový, že ta cesta by měla být znovu, ale znovu, jak bych to řekl, znovu popřemýšlená, jestli to je opravdu ta správná cesta. No a co se týče i těch železnic, tak tady vidíte vlastně tu instalaci, tu výrobu, tu výstavbu té náročné stavby betonové, tak, aby ona překonala určité reliéfy krajin, které jsou nutné samozřejmě překonat. Teď samozřejmě i to životní prostředí, které pod touto tíhou tohoto betonu je a musí zmizet vlastně díky těmto stavbám. Tady zároveň je vlastně jednokolejka, magnetická levitační. A tady sami vidíte, kolik materiálu je tady nutné na spotřebu. A dejme si ruku na srdce. Kolik stojí kilometr této dráhy? Nebo této dráhy? Mohu říci plus minus, že se bude pohybovat něco mezi 70 až 80 miliony dolarů na kilometr vzdálenosti. Tady. A ta naše doprava, jak uvidíte, tak je v tomto, mohu říci, plus minus až 10x levnější při výstavbě, rychlosti a použití materiálu. No a jak jsem se vám zmínil, přesně na tom balícím papíru hned na začátku. Viděli jste ten slide hned na začátku a tam, jak jsem vám připomněl, že tato doprava je úplně stejná jako tato doprava, která se pohybuje v Německu, ale životnost této dopravy, tohoto kovového monstrum, které tady teď před sebou vidíte, tak je desetinové životnost, desetinná životnost, než to, co máme nastaveno v té nové dopravě, nové generace. Tohleto je v Číně postavená
nadúrovňová doprava a tady sami vidíte, jaký materiál a kolik materiálu tady bylo použito. No a samozřejmě máme i různé další doplňkové dopravní systémy, které se pohybují do vysokého. Teď tady někde mám vodu, pardon. Aby překonalo vlastně nějakou výškové metry, tak je to takzvaná zubačka. Tady samozřejmě vidíte i další, jako lanový systém, ale který je opět desetkrát menší na životnost než tu dopravu, kterou já vám tady teď představím. No a samozřejmě i lanovky, které existují v dnešní době, Doppelmayr. To je velmi známá firma na lanové systémy. No a už tady máme teď tu naší dopravu. To znamená, to je to, co teď v tuto chvíli my vám zástupci obchodní společnosti Skyward Community představujeme, že touto dopravou se teď nyní zaobíráme, propagujeme ji, posouváme ji mezi lid, mezi obyčejné lidi, protože tato doprava je to v podstatě pro všechny. Opět, ta doprava je k použití všem, pro celé lidstvo. To znamená, že opět je to něco, co se vytvářelo mnoho let. Vizionář, obrovský srdcař, velká duše tohoto projektu, která zasvětila téměř celý svůj život právě vývoji této revoluční, inovativní dopravě pro 21. století. A tato doprava zásadně přepracovává ten úhel pohledu na nový obor v dopravních systémech. Toto už jsou, prosím vás, reálné obrázky. Toto je to, co my jsme obyčejní lidé. To znamená v té jednotě, že naše myšlenky, naše intuice, mnoha lidí se najednou ubrala úplně jiným způsobem, zauvažovala úplně jiným způsobem a podpořila tuto dopravu svým vlastním selským rozumem. Tak tady vám vlastně představuji Unibike. Je to ten náš přesný název pro dvoumístné vozidlo, které se pohybuje na speciální strunové kolejnici. Pak samozřejmě máme další dopravní systém, na kterým se můžou pohybovat až čtyři dopravní vozidla najednou. Tady je trojsekciovaný unicar pro 18 lidí. Sami vidíte, jak ty ocelové sloupy, ty podpěry jsou jednoduché a ta pevná příhrazová estakáda je jeden kompletní svařenec, na kterém se ty naše dopravní systémy pohybují. Toto je fotomontáž. A sami si udělejte tu představu, kde tady naše doprava se pohybuje, může vlastně být umístěna kdekoliv, v jakém reliéfu krajiny. A tady ty sloupcové podpěry mohou být ve vzdálenosti, a to opravdu tak je, ve vzdálenosti, to znamená sloup od sloupu, se mohou pohybovat až do 5 kilometrů. A ta naše strunová kolejnicová doprava, tak tady ty speciální struny
tady, jak vidíte, tak vlastně třeba tady drží tento strunový most. A podívejte, kolik materiálů je použito na současnou vlastně výstavbu mostních pilířů, které překonávají určité délky mezi řekami, údolími nebo i mezi městy. To už je tak nějak jako jedno. Je to současná technika, která je použita, ale porovnejte si tu materiálovou spotřebu na současném dopravním systému a porovnejte tento dopravní systém. Jak říkám, velmi jednoduchý, rychlý a méně nákladný. Toto je opět reálný obrázek osmi místného unikáru. Sami vidíte i v tom profilu, že toto je mobilní telefon, je takto široký a když bych dal možná ještě dva nebo tři mobilní telefony na sebe, tak přesně vypadá profil vlastně té naší kolejnice. Jsme v roce 2018, kde jsme poprvé uvedli na veřejnost vysokorychlostní unibus, který se teď už v tuto chvíli certifikuje, testuje se a za nějakou dobu na této trati, která by měla být vybudovaná mezi Abu Dhabi a Dubají, tak bude testován na rychlost 500 km za hodinu. A musím říct, že i existuje úžasné video, kde je vlastně udání této rychlosti, kde je uveden systém Transnet, který vlastně bude propojovat různé světadíly, města, velkoměsta. A tato rychlost na tom videu je uváděna tak, že budete bydlet v nějakém městě a budete se přepravovat za svou prací ve vzdálenosti 500 kilometrů. A teď si vemte, že touto rychlostí 500 km za hodinu budete ze svého domova na svém pracovišti za hodinu a náklad na tuto cestu pro vás bude stát něco plus minus kolem 8 až 10 dolarů. Ano, můžete mít nějaké námitky, ale proto ta doprava vlastně takto vznikla a myslím si, že i ten dopravní inženýr, který tuto dopravu skonstruoval, vynalezl a vlastně už teď ukazuje veřejnosti, že funguje, tak věřím, že i tato cena, to znamená vzdálenost 500 km za hodinu a za vlastně 200 korun, 240 korun, by mě stál náklad přeprava z mého domova na pracoviště, tak si myslím, že to je na velmi, velmi zváženou myšlenku, že tato doprava má opravdu velký potenciál a velkou perspektivu. Tady vidíte i další speciální vozidlo pod názvem Univind. A tato doprava by se mohla pohybovat pardon, omlouvám se, něco mi zde skáče. Úplně netuším, jestli i vy to nějak tak jako vnímáte, nebo jestli vidíte, že to tam skáče, tak se tedy omlouvám. To jsou ty reklamy. Nevím, nechám to tam. Tak
To jsou ale. Omlouvám se, uvidím, jak to bude tedy dlouho trvat teď. Nechám to tam, jestli to je vidět. Šlápni na to. Ano, je to cvrlikání. Dobře, teď už je to v pořádku. Vidíte prezentaci jenom, nebo i něco, co se objevuje na mé obrazovce? Něco, co tam nemá být. Dobře, pokračuji. Takže tato doprava pod jménem Univind se může pohybovat v lyžařských oblastech. Tady vidíte i Unibus 48 místní. Vidíte vlastně i tu jedinečnost těch budov, které vlastně musí být vybudovány na to, aby právě ta naše doprava fungovala. A tady ta červená šipka je o tom, že tady právě ten předchozí obrázek, tak tady nahoře je ta vysokorychlostní doprava pod jménem Unibus, která se bude pohybovat 500 km za hodinu. To znamená, že nahoře pojede vůz, který bude mít tuto rychlost, a dole třeba bude nákladní doprava a osobní doprava nebo meziměstská doprava, která se bude pohybovat rychlostí do 150 km za hodinu. Tak jdeme dál. Ano, tak tady je z boku teda ten obrázek, kde tady vidíte ten vysokorychlostní Unibus pro 6 osob. A tady dole je Unibus, stejné jméno, pro 48 osob. A tady to už je ten reálný obrázek právě té naší dopravy. A to je to, co vám v podstatě na konci ukážu, jak se vlastně můžete do této technologie propojit a jak ji můžete podpořit. No a tady už jsem vlastně přidal ty slova, které jsou převzaté od generálního konstruktéra a vynálezce této technologie, že jedinečnost provedené práce v oblasti navrhovaných konstrukcí jsou vlastně v těch budovách, nadjezdů, kotevních podpěrách a různé typy strunových drah. A každý prvek, a tomu můžete věřit, protože samozřejmě třeba teď vy, ti noví, kteří to sledujete, tak ta představa toho, že každý tento prvek byl poprvé vyvinut na světě a teď je vám touto cestou představován. Další vlastně, a to jsou ty prvky, které tady teď v tuto chvíli jsou, je to ta kontejnerová doprava. A jak sami vidíte, tak může zmizet z těch dálničních spojů a může se pohybovat úplně jiným způsobem, velmi levným, o dost rychlým a samozřejmě bezpečným pro nás a pro životní prostředí. Tady, jak se zmiňuji, Skyway navrhla a vyrobila 12 složitějších vozidel, a to od nákladní až po osobní, což tady vidíte, kontejnerová doprava, a tady je ta osobní dole. Jsou to městské a meziměstské dráhy, rychlé a vysokorychlostní vozidla. Jsou závěsné a návěsné s kapacitou od 2 až do 200 cestujících. Nosnost je od 2 až do 35 tun. 6 traťových systémů od jednokolejných, dvoukolejných, čtyřkolejných a 4 zásadně odlišné typy, které se dají
pojmenovat jako flexibilní, polopružné, tuhé, estakádové a polotuhé. Jeden obrázek jsem přeskočil. No a teď si vemte i tu spotřebu. Tak tady máte 14-místného unibuse. Vemte si 14krát osob a spotřebu, tuto spotřebu na pasažéra. Tak vám vyjdou necelé 2 litry. A teď si vemte, že 14 lidí pojede 100 km rychlostí na 100 km při spotřebě 2 litrů. Další věcí je aerodynamika těch našich vozů. A samozřejmě, že v té druhé úrovni to obtékání toho větru a vzduchu tak je velmi, ale velmi malé. A tady vlastně ten součinitel, koeficient toho tření té naší dopravy, tak je, mohu říci, desetinásobně menší než u vozidla nebo už nějaké, u nějakého sportovního vozidla. No a teď si spočítejte 6 krát 93 nějakého spotřeby, vlastně jakoby propočítáno na jakýkoliv adekvátní palivo nebo z adekvátního paliva na ten elektrický proud, protože ty naše vozidla jsou vlastně na elektrický pohon. A teď si vemte, že pro 6 osob, ale pozor, při 500 km za hodinu pohybujícího se našeho vozidla, tak spotřebuje, tuším, že něco kolem 6 nebo 5 litrů. 6 krát 1, no tak 6, 5, 6 litrů. Ale budete tam za hodinu. Takže to je ta obrovská výhoda této dopravní infrastruktury. No a co se týče porovnání s dosavadními dopravními systémy, které tady, já vám teď v tuto chvíli představuji, to znamená porovnání mezi magnetickou levitační nákladním transportem, monorailem, samozřejmě i letectvím, metrem, magnetická, elektrické tramvaje, námořní doprava a kabelové dopravy, které taky mezi, to jsou vlastně lanovky, to jsou, jo, cable car, tak to jsou vlastně lanovky. Tak teď si vemte, že ty investiční náklady a vemte si, že ta naše doprava je tady, to zelené políčko, tady, ten náš dopravní systém, tak si vemte v porovnání mezi investičními náklady, mezi provozními náklady, jaká je spotřeba energie, protože, jak říkám, pohybujeme se na elektrický pohon, jaký je, máme vliv na životní prostředí a jaká je nehodovost. To všechno jsou velké přednosti a atributy té naší dopravy. No a co se týče i kapacitních přeprav, tak právě z důvodu té rychlosti, to znamená zrychlení těch našich vozů, je právě tou doménou toho, že těch cestujících bude přepraveno mnohem, mnohem víc. A je propočítáno, že a informace je taková, že moskevské metro přepraví za hodinu 40 tisíc cestujících. Naše doprava by se pohybovala v té naší rychlosti mezi 50 až 60 tisíci cestujícími za hodinu. Tak to je to porovnání. Prosím vás, byla také zřízena nová doména hlavního inženýra, pana Junického, a tady je nový webový portál hlavního konstruktéra této dopravy. A
co jsem vám říkal na prvním slajdu, který byl jeden z prvních slajdů, ale byl v červeném provedení, tady je v modrém provedení, tak co jsem vlastně vám říkal na začátku? Řešíme tady nějakou přetíženou dopravní cestu? Ba naopak, naše dopravní cesta se pohybuje tak, jak vidíte tady za mnou, na tom obrázku, tak se pohybuje na druhé úrovni. Sami vidíte na tom obrázku, že na té estakádě je vícero doprav za sebou nebo nad sebou. Jaká u nás je nedostatečná bezpečnost? U nás je dostatečná bezpečnost jak k životnímu prostředí, tak i k cestujícím. Máme běžné dopravní bezpečnostní prvky, které splňují tu dopravní bezpečnost i na této druhé úrovni. A co se týče znečišťování životního prostředí, no, pohybujeme se na elektrický pohon. Dobíjení máme přes solární panely a elektrické turbíny a vysoká energetická spotřeba, tu my vůbec neřešíme. Téměř ji vůbec neřešíme, protože spotřeba elektrické energie u našich vozidel je zhruba kolem 30%. Zbytek elektrické energie, kterou si takzvané motorkolo vyrábí samo a zároveň i funguje rekuperace u našich vozidel, to znamená, že nadbytečná energie je ukládána do speciálních litiových baterií a nadbytečná energie může být ještě použita do externí sítě. Tak má ta naše doprava velké přednosti? Já věřím, že ano. No a kdo za tím vším stojí? Ano, i toho velmi rád vám představím. Je to Anatolij Eduardovič Junický. Je to vynálezce, vizionář, generální ředitel společnosti Junický String Technologies. Ukážu vám i, jak vlastně funguje model tohoto teď obchodního investičního této příležitosti. A tady znovu uvádím jeho hlavní webové stránky, kde se dozvíte absolutně všechno. A dozvíte se ty správné informace, co je to za člověka, co za tím člověkem stojí, jaké úspěchy, vynálezy a patenty za sebou má, jaké granty z Organizace spojených národů měl v určitých letech, vlastně právě díky těm jeho vynálezům, které chrání to životní prostředí, kde vlastně první zkouška strunové dopravy proběhla zde. Tady to je reálný obrázek, kde stojí sám pán Junický a kde tato první zkouška proběhla v městě Ozeře, kousek od Moskvy, v roce 2001. Už v roce 2001. A z toho vyběhlo několik desítek patentů. A tady vidíte i ty samotné nákresy toho, jak on stvárňuje vlastně tu svoji vizionářskou dopravu, kterou v této době uvádí už na veřejnost. Slova pana Junického. Vytváříme odvětví dopravy a infrastruktury, které nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. To jsou slova generálního konstruktéra, designéra, vynálezce, vizionáře, této dopravy.
Tady vidíte i oficiální stránky naší dopravy. Tady jsou ty správné informace o tom, jak tato doprava funguje, jak je prezentována, jak je představována a kolik druhů a typů vlastně v dnešní době je už veřejnosti známo. Největší železniční výstava InnoTrans v Berlíně v roce 2018. Byli jsme už zde v roce 2016, kde jsme ukázali funkční vzorky, které jsem vám představil na předešlých slajdech, a to byl Unibike a Unibus. A pan Junický slíbil, že v roce 2018 představí další dopravní systém, který bude splňovat vyšší rychlost. A tak se i stalo. To znamená, představil tady šestimístný Unibus. Tady vidíte lanovkový systém, který byl vedle našeho stánku. A sami vidíte, jaký byl úspěch a jaký byl velký zájem o to, že tady vlastně vedle byl vystaven tenhle náš dopravní systém a kolik vlastně bylo shromážděno lidí po celých těch 4 dnů, co vlastně InnoTrans setrvává. No a samozřejmě každá renomovaná společnost potřebuje své certifikáty, své licence, nějaké ISO. A to samozřejmě i to, na to ta naše společnost samozřejmě dbá a tyto licence a certifikáty získává. Máme už několik administrativních budov pro vysoce kvalifikované zaměstnance, právníky, inženýry, designéry, logistiky, nákupčíky, samozřejmě i ty dělníci, kteří potřebují někde pracovat, tak mají tady své zázemí. A my už v dnešní době zaměstnáváme něco kolem 1500 těchto zaměstnanců. Máme i výrobně technologické linky. To znamená, že i v těchto budovách se v dnešních dnech vyrábějí a konstruují ty naše dopravní moduly tak, aby byly uspokojeny už, řeknu, první nějaké sériové projekty, které jsou v dnešní době zcela určitě rozjednány. Ale z důvodu utajení a ochrany našich informací právě ještě v této fázi startupu, co naše společnost ještě v tuto chvíli má a musí vlastně tuto startupovou fázi dojít až do konce, tak to vám na konci také ukážu vlastně, kdy by mohlo dojít k ukončení této výrobně budovatelské fáze. Rok 2019 a zde vidíte náš ekotechnopark. Reálná demonstrační plocha pro certifikaci a licencování nebo pro homologaci našich dopravních vozidel a dalších dopravních tratí a drah, které se tady v současnosti jsou zrealizovány. A je tady 6 traťových systémů. Vemte si 6 traťových systémů za 4 roky a to bylo vytvořeno prostřednictvím nás investorů, obyčejných lidí, že za 4 roky
ze zelené louky jeden jediný člověk, vizionář, obrovská duše tohoto projektu a vlastně jeho víra a úsilí, která vytvořila tenhle ten demonstrační park pro celý svět, aby ta doprava byla představena tomu lidstvu, té celé planetě, to, že tato doprava funguje a v dnešní době je už, tak jak jsem předsevzal, tak už je již několik certifikováno. Další vlastně projekt, to je adresní projekt. První je v tom Minsku, Ekotechnopark. Druhý se teď uskutečňuje ve Spojených arabských emirátech, v městě Šarža, kde se buduje Skyway Innovation Center, kde bude představena 3-kilometrová trať se 4 druhy traťových systémů. Tady sami vidíte kontejnerovou dopravu. Tady v krátké vzdálenosti je už teď v tuto chvíli vybudován velmi zvláštní ekologický dům, který nepotřebuje ve Spojených Emirátech v takto těžko klimatických podmínkách nebude potřebovat elektrickou klimatizaci. Protože vše bude osazeno přírodním materiálem. A tento dům bude splňovat i charakteristiku takzvaného showroomu nebo prodejního domu, kde se budou, a věřím, já věřím, kde se budou podepisovat různé kontrakty našeho dopravního systému s realizací v různých okolních státech a zemích. A toto je opravdu druhý adresní projekt, který náš generální konstruktér staví, fyzicky staví v městě Šarža ve Spojených Emirátech. Toto jsou, prosím, reálné obrázky. Opravdu reálné obrázky. To znamená, je to první fáze testů tropického unikáru už na území Spojených Emirátů. Jakmile se tato doprava spustí, tak co myslíte? Narušuje nějakým způsobem ten vzhled nebo životní prostředí nebo nějak brání něčemu, aby mohla tato doprava na této druhé úrovni fungovat? No a co my máme? Máme inovativní dopravu, která se pohybuje nad zemí. Pohybuje se velmi vysokou rychlostí a dá se říct, že i právě neřeší ty dopravní uzle. Že se nebude moci zastavovat, já nevím, na každém kilometru, 2 kilometrů, 5 kilometrů. A vlastně ta bude konstantní, ta rychlost. Jak jsem řekl, je velmi bezpečná. Je velmi účinná a ekonomicky přijatelná. Lehce integrovatelná, což jste viděli na předešlém obrázku. A hlavně je přátelská k životnímu prostředí. A to jsou všechno atributy té naší dopravy. A tady začal vývoj. Zde v roce 2014 začalo v ruských zemích takzvané lidové shromažďování veřejných investic. Můžeme to nazvat jako lidové investování, v angličtině takzvaný crowdfunding nebo crowdinvesting. V roce 2015 počala výstavba toho ekotechnoparku 60 km od Minsku. V roce 2016 v prosinci se spustila první
první dopravní transport na polotuhé systému, kde byl vlastně prvně spuštěn ten dvoumístný unibike a pár měsíců na to byl vlastně zavěšený ten 14-místný unibus. V roce 2017 v podstatě počala demonstrace, licencování, certifikace celé dopravy. A to je od roku 2017, 18, 19 až vlastně do dnešní doby. Ovšem v dnešní době nebo v letošním roce 2020 vlastně už začíná implementace, to znamená realizace. A to i díky Spojeným arabským emirátům, kde byl podepsán balíček rozvoje dopravní infrastruktury v Dubaji a kde je projekt na 15 kilometrů vzdálenosti s 21 stanicemi. No a vážení noví klienti, vážení přátelé, investoři, v roce 2014 začal to veřejné shromažďování investic. To byla nultá etapa, nultá fáze. Já jsem se vlastně připojil v květnu 2016, kdy byla šestá etapa. A prosím, neexistovalo vůbec nic. Byla iluze, myšlenka, vize. A já jsem měl nějakou intuici v tom, že jsem se v této době, tady, v této šesté fázi, rozhodl podpořit tuto dopravu, řeknu opravdu nemalou částkou. Po 15 letech jsem zrušil penzijní fond. Jeli jsme koupit ojeté vozidlo. Můžete si představit ojeté vozidlo v typu Fabie, jaká by asi v tu chvíli mohla být i cena. A teď si vemte, že máme poslední dvě etapy, 14 a 15. No, myslíte si, že je času málo? Že nastává období, abychom mohli naplňovat naše sny, naše poslání, to podpořit globální dopravu, která je pro celou zeměkouli, pro nás všechny, ale my ji odsud tady, tam, tady, kde sedím, tak já jsem ji už podpořil a tady, kde sedím, tak já v podstatě, jakmile začne fungovat tato doprava, tak vlastně tam někde v tom světadílu, tam někde v tom státu, vlastně ta doprava bude zajišťovat moji bezpečnost, moji rentu, moje dividendy, bude zajišťovat moje akcie. A sedím tady v České republice. A někde tam ve Spojených Emirátech bude v podstatě bude součástí mé budoucnosti. Ale nejen mé budoucnosti, ale budoucnosti i mých dětí, mých vnoučat a zároveň my i tím naším, tou naší myšlenkou a tou naší podporou, tak samozřejmě jim připravíme ten bezpečnější svět v té dopravě a přírodně čistý. No a vezměte si třeba v rámci testů letectví před 100 lety, před desítkama let, kolik při těchto testech zemřelo lidí. Ale to v naší dopravě neexistuje. Nic takového se neděje při certifikaci ani při licencování. No a teď jsme tady v té fázi, jak se mohu do této technologie propojit. Jsou tady investiční balíky na splátky. Je plus minus asi 50 druhů možností, jak můžete tuto dopravu podpořit. To znamená, vydáváte této technologii půjčku
A tato technologie vám ji vlastně bude zhodnocovat ve svých ziscích. Buď každoročně, anebo si ji sami zjistí, nebo si ji sami zhodnotíte ve formě prodeje vašich budoucích akcí. Takže tady máme různé typy investičních balíků. Jsou tady i opravdu prémiové nabídky s tou nejvyšší možnou slevou na investování. A ta sleva je v tom násobku, v těch násobcích. Ale vydejme tomu za tady třeba v tomto násobku, který je 50-násobný, to znamená, to je ta garantovaná sleva, to je ta zaručená sleva, kterou vy získáváte teď v tuto chvíli nákupem majetku této technologie. Tady byste dali částku plus minus něco kolem 600 tisíc korun, ale získáváte množství podílů v hodnotě 1 250 000. To znamená, že 50 násobně vy získáváte mnohem víc, než vlastně platíte teď v dnešní době za tento podíl. A máme tady i možnost toho lidového investování. To znamená, že tady tento spodní řádek udává cenu zhruba asi 600 korun. 600 korun měsíčně na dobu 10 měsíců, kde získáváte 23 násobnou slevu od toho, než to bude ta nominální hodnota. A nominální hodnota by byla v podstatě v této částce, to znamená 5 000 dolarů 750 dolarů. Což znamená, že z této české částky zhruba 6 000 korun byste získali v průměru 140 000 korun. Zhruba, říkám, je to jenom příklad. Ale pozor, tyto slevy, které tady vidíte, tyto slevy, to je ta jistota. To je to zaručené zhodnocení, až to vejde na veřejný trh. Vy teď máte právě tu šanci, tu možnost té slevy. To, že to není 1:1, ale je to 1:0,02 dolarů. A to rozmezí to mezi tím, to je to vaše zhodnocení. Pro aktivní lidi, jako jsem já a možná i vy, tady další připojení, kteří tady jste, ale samozřejmě i ta možnost a šance pro další a další nové klienty, tak samozřejmě existuje nějaká výhodnější nabídka v tom, že při posouvání projektu mezi lidi dostáváte tu vaši odměnu, a která se vám kumuluje na zvláštním bonusovém účtu, kde vy si potom můžete sami ještě zvýšit vaše podílnictví v této technologii a v této společnosti. Jinak zde máme novou super investiční nabídku, která bude zřejmě do konce roku 2020. A máme zde speciální balíček na zaplacení celé ceny, který má slevu 37-násobnou, ale zaplatíte kompletní plnou cenu. A nebo si můžete tento balíček rozplatit na 5 měsíců, kde budete dávat zhruba 404 dolarů měsíčně, to je něco asi kolem možná 10 000 korun.
ale máte to na 5 měsíců a získáváte o něco méně, malinko méně podílů, než je v tomto balíku za plnou cenu. Ale tady sami vidíte, jaká je tady ta sleva v tom násobku. A jak funguje vlastně ta naše investice? To znamená, je to nabízená příležitost, jak vstoupit do globálního projektu a stát se spoluvlastníkem v tuto chvíli jedinečné inovativní dopravy nové generace pro 21. století. Zde jste vy. Zde jsem já jako zástupce a propagátor společnosti Skyward Community. Finance plynou do hlavního výrobního závodu Global Transport Investment, kde v podstatě se dělá vývoj, výroba, testování a zároveň samozřejmě i hlavní propagace na hlavních webových stránkách. A z toho vypadává ta reálná technologie, kterou já jsem vám představil na předešlých obrázcích z reálného ekotechnoparku, z reálného Skyway inovativního parku ve Spojených Emirátech a dalších šířících se projektů, které jsou předjednané. Kdo je komunita? Skyward Community. My jsme oficiálním partnerem společnosti Skyway. To znamená, od nás, my jsme těmi prostředníky, kteří předávají ty investice, tu půjčku do hlavního technologického závodu, kde se vytváří a realizuje se ta dopravní infrastruktura. My jsme platformou crowdfundingu nebo lidového veřejného investování, kde můžeme kdekoliv a kdokoliv investovat do rozvoje této dopravní technologie. Jaké máme služby pro vás, pro veřejnost? Jak jsem se už zmínil, odkudkoliv a kdokoliv se může připojit. Řídící panely a osobní kabinet je ve 24 jazycích. Jak jsem se zmínil, je více jak 50 možností investičních nabídek, tak, aby to sedělo každému v tom jeho rozhodnutí, v té jeho volbě. Existuje, a to můžu jenom potvrdit, že já si téměř každý den telefonuji s hlavním stanem v Moskvě, kde naše Skyward Community sídlí a kde je hlavní ředitelství. To znamená 24 hodin a 7 dní v týdnu v 10 jazycích. Telefonické konzultace v 6 jazycích a více jak 20 způsobů, jak se může vaše investice zaplatit do této technologie. Co Skyward Community nabízí? Máme efektivní nástroje při vstupu do stránek. Máme úžasné partnerské nástroje, které můžeme poslat veřejnosti do mailu, do WhatsAppu, do Telegramu, do Messengeru. Máme už po 5 letech opravdu cenné zkušenosti. Odborné vzdělání, které já jsem musel jako oficiálně certifikovaný mluvčí nebo zástupce pro Českou tady v České republice, tak jsem určité vzdělání musel projít. A to, co vlastně teď v tuto chvíli děláme, no tak to je ta reprodukce, to je ta pomoc pro vás,
pro současné klienty, investory a pomoc i dál novým klientům, kteří by se chtěli rozvíjet. Máme zde partnerský program. Partnerský program je skutečně postavený na férovou spolupráci. Můžeme uskutečnit jakékoliv školení pro jakoukoliv úroveň. Je snadné připojení se do programu. Rychlý růst výnosů. A to, co já tady teď sám za sebe mohu říci, že od roku 2016, kdy jsem se připojil a vlastně jsem získal určitou slevu v té době, v roce 2016, tak já mohu teď v tuto chvíli tvrdit, že každý rok se mé podíly zhodnotily zhruba tak kolem 400%. Každý rok od roku 2016. Je tady ta podpora 24 hodin a samozřejmě můžete tím připojením zároveň získat i ten referenční program. To na připojení nových lidí. Doteď investovalo do projektu více jak 400 tisíc lidí. Já mám, můžu asi, že už se to blíží k 500 000 investorů. Ale z více jak 170 zemí světa. A zde je i teď v tuto chvíli ta vaše životní šance něco udělat, nějakou volbu. A v čem spočívá výhoda z vložených investic? Váš podíl je ve světově nadnárodní korporaci s možností se dělit o jeho zisk. Máme zde dividendy. Samozřejmě v případě úspěšné realizace projektu budeme moci získat dividendy z držení vašich podílů budoucích akcí na zisku a teď tady to je to hlavní z veškerých projektů společnosti. Výkup akcí. Ano, společnost může oznámit nějaký v budoucnu nějaký zpětný odkup současných podílů. I to se dělo v roce 2018, kde společnost uznala a prodala, nechala prodat určité množství podílů stávajícím investorům s 10násobkem zhodnocení. Ale to byli ti opravdoví vizionáři, kteří podpořili projekt v samém začátku od roku 2013. Samozřejmě je tady dědictví. Je to váš majetek, můžete ho převádět v rámci dědictví a v rámci nějakého notářského zápisu, tak ho můžete samozřejmě předávat kamkoliv. Prodej akcí. Aktuální hodnota podílu je mnohem nižší než její nominální hodnota a v případě rozhodnutí společnosti kdy vstoupí na burzu, můžete mít možnost, příležitost prodat své akcie na volném trhu. No a co je z těch dalších vlastně projektů, které prostřednictvím současné dopravy, kterou jsem vám teď představil a která vchází na ten dopravní veřejný trh, tak tou současnou propagací a současným spuštěním těchto dopravních transportů, tak se budeme dostávat do dalších projektů s názvem inteligentních měst nebo takzvaných smart cities. A opět je to pro lepší život nás a našich dětí. Tady by vlastně existovaly a byly by vystavěny ty ekologické domy, které budou představovány v tom nejklimatičtějším a nejobtížnějším regionu, jako jsou Spojené Emiráty, kde se vlastně ten první ekologický dům staví a kde se ukáže jeho funkčnost, tak tady bude moci existovat na různých
vzdálených pobřežích u moří mohou vzniknout tyto inteligentní a lineární města, kde se bude žít v tom lepším životním prostředí, v ekologickém, a možná, že i ta práce v těchto městech bude velmi, ale velmi levná. Já bych vám chtěl touto cestou poděkovat za přenos mého webináře, že jste tu byli, že jste se připojili i řeknu v tak rychlou krátkou dobu. Já musím poděkovat i řeknu mému vedení, které tady v České republice je, a to jsou manželé Trčkovi, kde já jsem zjistil, že na dnešek Milink neexistuje, ale přesto byl tedy v krátkém časovém horizontu byl zřízen a byl vám poslán a přeposlán. No a já tady pro vás teda jsem připravil tu novou prezentaci v České republice. Myslím si, že je teda teď prvně prezentovaná, protože v době karantény pán Solár jako vedení společnosti Skyward Community pro Evropu taky vlastně představoval online ve Slovenské republice, ale samozřejmě zároveň i pro nás, pro Českou republiku. Takže já bych vám chtěl tímto poděkovat, že jste mi věnovali tu pozornost, a tak, jak naše společnost a naši moderátoři, kteří moderují tu naši společnost v ruském jazyce a nebo i v jiném jazyce, tak jak se říká na závěr, stroj Skyway, zachraň planetu. A tím bych samozřejmě ukončil dnešní webinář s poděkováním zde přítomných, kteří zde vydrželi na tomto webináři. Já vám moc děkuji, přeji příjemný večer a na dalším webináři tedy vám budu velmi rád, když budou noví klienti a já jim budu moci říci právě o této naší společnosti něco další více a více. Já děkuji. Děkuji za zpětnou odezvu i za to, že mi jste dali ten zpětný feedback. Tak jo, takže se mějte, přeju vám příjemný večer, krásný večer a příště na viděnou.